Takže servus lidi, tady White Norda a zahrajeme si zase Smite. Doufám, že se vydaříme z toho prvního failu, kdy jsme prohráli. A nakopeme jim konečně prdel a já se ukážu za skilla za Lokiho. Protože mi zatnou... On má Frozen? Si počkám nejlepší skin, nechápu, jak se můžu někdo koupit takový Frozen skin. To je pěkně škaredý skin. Mně se nelíbí. Loki má nejhezčí osy tady tohle. Prostě nejhezčí skin z celého Smiteu. Teda co mě se tak... Nebo z těch severských bohů, co mě se tak líbí. Jinak mám jenom severský bohy, jestli vás to zajímá. Mám jenom tři. Mám Fenrira, tady tohle prcka. Lokiho jsem si teďka koupil a mám Freju. Ujme co další, protože další nejsou nic moc. Až tvou mě, že nejsou nic moc. Tak a hrajeme. Hrajeme 4x4. Je to jiná mapa. Není to Conquest, co jsme hráli předtím. Máme tady Fenrir Frozen 2. Máme Loki od jsme jednička. Máme Helu bez levelu. A Chaka taky bez levelu. Proti nám je Vulkan 2. Thanatos jednička. Game 1. A Nyza. Uvidíme. Thanatos je sračka, pokud se nenafiduje. Gap, tank, a i kdyby nechtěl být tankem. Nyza, to je takové na těch, jo, to vím jaká je. To celkem ujde, když nemá supporta. A Vulkan je hajzel. Vulkan je hajzel, ale dá se to přežít. No, já bych měl jít s kým? S kým bych měl jít? S Chuckem? Nebo s Helou? A bych možná hele, já nemám jí healovat, ale nemá stun. A to nemá zase ani Fenrir a myslím, že ani Chuck nemá stun. To je špatný, Loki by potřeboval stunera. Aby to byl instant kill. Takže my chceme boty. Já mám boty. Je to majská mapa. Ukázalo bych to nahoru, ale ani to neukáže nahoru. Tak, a já jdu s Fenrirem, takže dva severaní budou spolu. Takže protáhneme se a jdeme na to. Nejsou tady, takže jsou v džungli, super. To bude mana camp, takže budeme proti mít co by mága. A nebo aspoň dálkáče. Ještě tady pořád nejsou, to je divný. Ani u nich pořád nejsou, což je taky divný. Fenrir na to riskovat nebudu. Pořád tam nejsou. Tady se mi něco nelíbí. Už jsou tady. Jo, takže tady máme Geba a tu, takže budeme fokusovat Nyzu. Hmyz budeme fokusovat. Mají plošňák nebo ne? Který by tam obrali? Já myslím, že ne, takže to jsou dva fighteři. Jo. Tak něco plošného tady mají, ale nic extra. Co je? Nelíbí se ti můj vidivič? Fenrir, vole. Fenrir! Já ti jdu na pomoc, brácho. Už ti jdu na pomoc. Pojď ke mně. Odskoč, prosím. No tě nezabiju sice, ale můžu ti trochu dát na prdel. Sáni to. Na něm mám moc malý damage. Ztratili se zleva. Což není dobrý. Jo, jsou tam. Což, to vůbec nebyla špatná akce. Jo. Dělej to. Musíme už u svých minionů. U svých minionů. A je tady ten. Kdyby vás zajímalo proč, tak ubírají hodně. Měl jsem manu, zase jsem zdechl, to není vůbec pěkný. To není pěkný. To se mi nelíbí. Já nerad umírám. Tak pojď. Fenrirku, tak pojď. Nakupeme jim zvěkně zadek. Tamatos má taky blbý ulti, on už má kill, že? Nemá kill, tak to je dobře, má jenom dvě blbý asistence, což je úplně
Paráda. Tu. Focus Nissan, rád bych to napsal jako tomu Fenrirovi, ale já myslím, že není blbý a nebude skákat na tanka. Takže přesně nestunuju ani, takže tam vůbec ani nechoď tam! Idiote. Zase se ztratili ti dva. Pomaga, go, feeders. Lip se tím pomoct nemohla, ještě jsme... Ne, nestůj tady, brácho! Nestůj tam, ty idiote! Dostal... To je kus vola tohle. Jo, on je totiž obr. To je ten tank, jak jsem o něm mluvil. Pojď s ním. Vůbec, co se tady děje? Fenrir, ty seš... Jako pěkně, že jsi ho zabil. Ne, on ani nezabil, no to si ze mě děláš. Svatojánskou prdel. Prosím, minioni. To je moje věž. Pojď, dostaneš sadu, kámo. Sunender za 5 minut, Fenrir. Další vysraná hra, no to je úžasný, teď ti zasraní Poláci nebo ty zasraní kidi, co to vzdávají, hned bych úplně zabil. Rozmlátil jim hlavy o stůl, banda čuráku to je. Nikdy zápasy nevzdávám, vždycky se mi to teda vyplatilo většinou. Fakt jako, sice jsem dostával někdy vole celou dobu na prdel. Pak jsem to ale vždycky nějak udržel se, dali jsme defenzivní hru, obrátili jsme hru a vyhráli jsme úplně bez problémů. Ne, že to livnu piču po 6 minutách hraní. Ono asi, že jsem zprostej. Pojď, kousni. A pojď, vem mu dom. A proč mě? A já nemám manu a nemám životy. Logický úsudek. Byl mi logický úsudek. Zapomněl jsem, že nemám. Moje chyba? Moje zasraná chyba, že mám 2 kily. Teda, do smrti. No, to by bylo. A my si chceme něco takového říct. Nechoď to! A teď skoč. To je idiot. Venere, ty jsi taky debil. Viděli jste to? Viděli jste to? To je prostě vůl. Můžu brečet? Já fakt začnu brečet. Protože tohle je jako kurva sprostý. Tohle je teda kurva sprostý. No a teď mám 3. Tady nevidím a jsou 100% jungle, naštěstí si budu dávat teda majzla. Mám stilt. Je to ode mě. Použil jsem ulti. Jsem nechtěl zemřít. Teď mi bude minutu a 20 sekund CL velmi scházet. 40 sekund. Jo, všichni 3, jasný. No, mi se ti tak líbilo, blbečku, vole. Co je ty frajere? Jako, co to mám dělat, Fenrire, vole? Možná se ti on teďka jakože postavím, ale to je tak všechno, vole. Všichni 3, připíčo, vole. Ty krávo. To je na hovno. Stále si penetraci dolů. Hej, já nechápu, borec má strašný dety, jakože dostává. A stejně zautočí na 2.
Jako budu se ti snažit pomoct. To by se neřekl. Ale nic neslibuju. Kam utíkáš, srabe, vole? Zdáš kouli a jsi najednou tvrdej, vole. Hej, Vulkáne. Jsi tvrdej? Chci zabít Vulkána. Hej, ty jsi taky kus debila, že? Když si podvěš. Jako co, teď jsi mě tím jako měl dostat? 5-0. No já nemám 5-0. Hej, toho blbečka bych zabil. Celkem se na něho těším, takže jsem jdem vyzkoušet, kdo je lepší, pánové rámy. Co vy na to? O, kdo umřel? Kdo umřel pod mou rukou? No já jsem to neměl. A rychle pryč. Protože tady se valí ta zasraná koule třetního. Teď na nás vykutálí se ten voca, ty vole. Strašně nepředvídatelná taktika. Já jsem se do prdele netrefil. Pojď, pojď. Proč mě? Co jsem ti v životě udělal? Tak se ukaž, pojď, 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 pojď a zemřela jsi. To mě mrzí a Fenrir, já ti nepomůžu. Vulkáne, Vulkáne! Fenrir, nemám čím ti pomoct. Brácho, budu se snažit, ale... To nemá moc smysl. Ne, teď jsem od toho utek. Že jsem od toho utek, že jste to viděli. Ale tak není to špatný, 3-3, na to, že hrajeme ve třech. No. Vidíte, když se to nezdává, tak se to aspoň trochu zandává. Ten to nedáte zadarmo. Čaku, čaku. Tak to pušní ho mazej domů. Ach jo, chudák zemřel. Podvěží, čaku, ty jsi neskutečný borec. Fakt neskutečný borec. Podvěží, zabije babu. Já nevím, co ti na to mám říct, brácho. Pravdu netuším. A Vulkán utíká a pokračuje tam jenom ta velká Godzilla. Jole. Jako teď co, frájo? Ho, to mě mrzí! To mě tak strašně mrzí, brácho. Fakt lituju toho, že jsi mě nezabil. Dělej. Děkuju. To je úplně super. No běž do prdele, kámo. Okamžitě se leftní, já si ho chci... Ne, já si chci zabít Vulkána. 30 sekund. Mě vůbec nezajímá, ty byš klidně do prdele. Trošku lucky sek? Mě ani neříkej. V tom nejlepším se mi to prostě začne lagovat. Máme tam za Juggernauta, to je sice pěkný, ale já chci tu kurvu. 19 vteřin. Bracho, pojď, já si tě najdu, Vulkáne. Vulkáne. Switch tu není. Kde jste? Co jste jako všichni doma? Nebo co? Samozřejmě. U Fenrira všichni. Všichni jsou na návštěvě u Fenrira. Fenrir tam má všechny tři. A Fenrir dostal na prdel. Nedostal. Dělej!
To jsem posral! Tak to jsem vůbec neviděl, která bije. To jsem se až teda lék, upřímně. Já to zdávat nebudu, ať si to vybojujou. Něco chcou, vole. Sice nás teďka pušnou, protože jsme to úplně posrali. To mě převotovali. Další prohra. Já mám vůbec dávat ty prohry na YouTube. No to uvidíme. Já budu dávat jenom výhry. Ha. Takže já se loučím s touhle další zasranou prohrou, takže serus. No ty jsi teda hrozný zombík. A ještě. No ty jsi teda